letní vysvědčení je tu. Na Lipně o víkendu ovšem nebyl na dětech znát žádný stres ze školních výsledků. Lyžaři školou povinní si dokonce i při výuce lyžování vzpomněli, co by tak na vysvědčení mohlo být. Budou to samí? Myslím, že jo. Chodíte do školy? Chodíme. Do jaký třídy? Do druhé B. A co bude na vysvědčení teďko? Nevím ještě, ale myslím, že jedničky to budou. Školáci se těší na jedničky i na den pololetního volna. Ten si mohou užít třeba na svahu. Šikovné děti tady lyžujou za 20 korun, kdo přijde s vysvědčením se svými jedničkami, dostane od nás za 20 korun skipas. Musí to být originál nebo stačí kopie? Já myslím, že bude stačit i kopie. A rodiče můžou uplatnit třeba 20 let stará vysvědčení? Jedná se o aktuální vysvědčení z tohoto pololetí. I kdyby na vysvědčení samé jedničky nebyly, nic si z toho nedělejte a lyžujte o 106. Předpověď počasí totiž slibuje právě na pololetní prázdniny tu pravou zimu. Turistické stezky v okolí Vyššího Brodu přes zimu neodpočívají dlouho. Už v lednu se na ně opět vydávají pěší turisté, aby obdivovali krásu zdejší přírody a směřovali na poutní místo Maria Rast am Stein. Tradice je to nová. Letos se výšlap konal podruhé a zájem byl velký. My půjdeme po Opatské stezce 1 kolem Wolfgangových vodopádů, poté dojdeme na poutní místo Maria Rast, ještě se podíváme k obelisku doktora Friedricha Nietzsche, což je jeden z významných starostů Vyššího Brodu, a poté po křížové cestě sejdeme dolů do městečka. Samotný cíl, poutní kostelík s obrazárnou, pochází z 19. století. V roce 1844 se na místě, kde podle legendy odpočívala Panna Maria s Ježíškem, objevil obraz Panny Marie Sněžné. Později zde vznikla kaplička, o kterou usedlíci pečovali. Opat Vyšebrodského kláštera navštívil místo v roce 1887 a rozhodl vystavět zde poutní kostelík. Rok na to byla žulová stavba vysvěcena a roku 1890 vznikla kaple nová. Z té původní je dnes obrazárna. Což je výjimečné, při této příležitosti bude otevřená kaple a obrazárna na poutním místě. Tam můžou turisté vidět votivní obrazy, to znamená obrázky, které tam přinesli poutníci, když prosili za panenku Marii za nějakou pomoc. Třikrát do roka se sem také konají poutě. Například v srpnu při svátku na nebevzetí Panny Marie je pouť od kostela Vyšebrodského po křížové cestě a nahoře v kapli je mše. Cestou k poutnímu kostelíku s obrazárnou můžete těsně před cílem cesty vidět ruiny bývalého hostince, který dříve vítal zbožné poutníky. Na turisty, kteří absolvovali lednový výšlap, čekalo také občerstvení. Horký čaj, koláče, busty na ohni a proslulá Karlova pečená jablíčka. Vyšebrodští už teď myslí na hlavní turistickou sezónu a chystají se na ni. Spolupráce města s cisterciáckým klášterem je zde velmi úzká a každoročně znamená novinky, které rozhodně stojí za zhlédnutí. Klášter pořád něco chystá, ale všechno záleží od finančních prostředků. Chtěli by pokračovat třeba s Rožumberskou bránou. Našla se původní brána na půdě, která tady historicky byla, takže bychom ji chtěli společně s klášterem zrestaurovat. Práce budou pokračovat i v samotném klášteře. A co se týče výstavních exponátů, my bychom hrozně rádi chtěli společně s klášterem vystavovat Zlatý rouno, ale už v loňském roce Ministerstvo kultury neposkytlo dotaci a bude to opravdu záležet na tom, kolik prostředků budeme mít hlavně na zabezpečení. To je vždycky největší problém. Jedna jistota tu ovšem je. I letos návštěvníci uvidí v hlavní sezóně Závišův kříž. Prohánějí se po svahu lednými oblouky, zpravidla jsou krásně opálení, ale hlavně naučí vás lyžovat. Jenže nejdřív se musí sami dost snažit. A proč se vlastně chtějí stát instruktory lyžování? Chtěl jsem nějaký dobrodružství zažít. Připadá vám to dobrodružné do současné doby? Určitě jo. Mám ráda práci s dětma a ráda se o ně jakoby starám. No tohle to jezdím i na vychovatelský kurzy různě tohle, ale pnou mám ráda, protože jsem jezdím od malička, takže jako už tady skoro i bydlím. Na svahu a při přednáškách stráví kurzisté 9 dní. Licence lektora lyžování je doživotní. Výuka lyžování se skládá z toho, že musíte umět lyžovat a učit.
Takže ono je podstatně důležitější umět učit než lyžovat. Já to říkám jako paradoxně, takže instruktor musí umět lyžovat a nemusí být špičkový lyžař na to, aby byl špičkový učitel. Takže my se tady snažíme vlastně těm lidem dát to lyžování tak, aby jsme za ně nestyděli, aby věděli to, co mají dělat. A pak se snažíme spíš tlačit do té metodiky a to špičkový lyžování, oni se potom vyjezdí nám tady v průběhu sezóny na kopci. Hlavně musíme je naučit, jak se chovat dětem a jak poznat, jak to dítě naučit. Instruktoři se mohou specializovat na snowboard nebo lyže. S klienty pak stráví v lipenském ski areálu na svahu v průměru až 6 hodin denně. Adepti na instruktory začínají od píky. A dupu, výborně. Teď se teda naučí jízdu přímo v lyžích v paralelním postavení. Pro děti je to ve špagetách nebo prostě lyžičky vedle sebe. A až se naučí tady to, tak plynule přejdeme do zastavení v pluhu nebo ve špagetách a v pice. Metodika pro děti a pro dospělé se prý moc neliší. Pro děti existuje víc pomůcek a motivačních prvků. Chtěl bych být tady na Lipně a třeba v nějakou další zimu v rámci České republiky, třeba na jiných horách zase, na jiném lyžařském středisku. Kurzisté prý jsou šikovní a brzy tak na lipenských svazích budete moci potkávat nové instruktory. Rádi vás uvidíme. Plesová sezóna je aktuální také u Lipenského jezera. Velkou společenskou událostí bývá ples ve Frimburku. Je to osmý ročník a myslím si, že každé takové kulturní a důstojné město, místo, obec by měla mít svůj ples. Takže i my ve Frimburku máme ples v opeře, který se těší nevídané popularitě a vážnosti a úctě. Každý rok máme krásnou motorku jako první cenu, tady vidíte, to je překrásný tahák. A je to opravdu taková radost těch místních, že si sami pořádají takovýto ples za spolupráce s Wellness hotelem Frimburg a pozvou si své přátele a jednou za rok se takhle sejdou a je to hezký. Takže myslím si, že daří se a každému vřele doporučuji, ať si v každé obci, v každém městě udělají svůj ples v opeře. Frimburští ukázali, že kromě sportu mají v oblibě i tanec. Pohyb tady prostě mají v těle, ať jsou na lyžích, na kole nebo na parketu. Na Lipensku se letos rozšířila nabídka autobusové dopravy pro lyžaře. Skibusy jezdí do ski areálu Lipno a také do nejbližších rakouských lyžařských areálů. Bez starostí o auto nebo parkování se letos dostanou lyžaři do Lipna z Frimburku, Černé v Pošumaví a po přestupu z vlaku i z Loučovic, Vyššího Brodu a Herbertova. Skibus má napojení i na vlakový přípoj z Herbertova, Vyššího Brodu a Loučovic. Budějovičáci, kteří míří na lipenské sjezdovky, už několik let mohou ráno nastoupit na zdejším autobusovém nádraží a vystoupit s lyžemi nebo snowboardem na parkovišti přímo pod lanovkou. Na přání lze objednat na Lipensku jízdu s kibusem na trase přes Frimburg, Lipno, Přední Výtoň až na Hochficht. Autobus směr Sternstein sbírá lyžaře v Černé v Pošumaví, Frimburku, Lipně, Loučovicích a Vyšším Brodě. A informačním centru v Horní Plané se můžete podívat na výstavu fotografií a dobových dokumentů, která zachycuje historii vyšebrodských recesních plavidel. Každý panel je věnovaný jednomu ročníku. Nepřeberné množství fotografií černobílých i barevných připomíná, co všechno už po Vltavě z Vyššího Brodu do Rožumberku plulo. Z vystavených dobových novinových výstřižků se například dozvíte, že 20. ročník byl krizový a uvažovalo se o ukončení této události. Plavidla natáčela také televize. Zhruba před 20 lety to byla i regionální televize GIMI. Zmíněnou historickou reportáž můžete shlédnout na Facebooku naší televize Cesty krajem. Vyšebrodská plavidla zůstávají fenoménem. Přejme jim, ať plavců neubývá. Výstavu si můžete prohlédnout až do konce ledna.